Dobrý den, vítám vás u dalšího z našich videí. Tentokrát po delší odmlce se v letošním roce poprvé budeme věnovat v naší rubrice Aukce a aukce první letošní lednové aukci, kterou pořádá společnost Brnofila Bláha. Je to její 90. písemná aukce, byla zveřejněna v katalogu dne 16. prosince loňského roku a uzávěrka je tento měsíc 17. ledna 2021. Katalog je samozřejmě zveřejněn na internetu, a jak vidíte přede mnou, dva katalogy z období první Československé republiky. Rád bych se věnoval dvěma, dle mého názoru, problematickým položkám, které jsou v rámci této aukce nabízeny. Čili nyní se přesuneme na obrazovku počítače a podíváme se na jednotlivé položky podrobněji. Nyní se tedy nacházíme před obrazovkou počítače a na webových stránkách společnosti Brnofila.cz vidíme 90. písemnou aukci Brnofila Bláha, kde je tedy vlastně její aukční katalog. V levé části obrazovky vidíme jednotlivé oblasti filatelistického zájmu. A pokud se tedy podíváme na první z položek, kterou bych vám chtěl představit, je to položka z první republiky a její číslo je 215. Je to tato celistvost a pokud se podíváme do jejího popisu, tak zjistíme, že se má jednat o EX, čili spěšnou express firemní obálku na pojišťovnu Praha, přičemž je vylepena svislá dvoupáska 100 haléřů spojených typů, druhý a třetí typ s řádkovým zoubkováním, razítko Liberec, zkoušená Karásek, přičemž zkoušené by měly být známky celistvost, katalog u tohoto čísla 173 spojených typů neuvádí cenu, akorát je zde tedy údaj, že razítkované by měly mít hodnotu 15 000 korun. Další údaj je, že chybí část chlopně, přesto výjimečná celistvost, dosud známo 3 až 5 kusů s vykřičníkem. Celková cena vyvolávací za tuto položku je částka 32 000 korun. A pokud se na ten dopis podíváme, tak zde vidíme první stranu obálky. Zde bych jenom uvedl, že je škoda, že tato aukční společnost nikde nenabízí detaily přední a zadní strany celistvosti, čili zde samozřejmě můžeme tedy pracovat třeba jen s tím, že tedy zde je vylepena expresní nálepka, což znamená, že v případě, že tedy dopis byl poslán z pošty Liberec 3, Reichenberg 3, což byl dvojazyčný název Liberce, do Prahy, tak bohužel na zadní straně by toho této obálky by mělo být příchozí razítko, kdy tento dopis dorazil do Prahy. Zde tedy bohužel nevím, jestli tam to razítko je, či není. A nyní tedy k jednotlivému výplatnému. Výplatné je celkem 2 koruny 30 haléřů, což odpovídá těžšímu dopisu hmotnosti 21 až 40 gramů, čili druhého hmotnostního stupně. A poplatek za službu Express byl 1 koruna, čili výplatné je skutečně 2 koruny 30 haléřů. Pokud se podíváme ještě na tuto obálku, než si zvětšíme detail toho materiálu, tak zde zjistíme, že je znalecká značka Karásek, což by odpovídalo tomu, že
byl uznán tento dopis jako pravý. A zde je další a další značka krásek, čili jakoby je značená každá z těchto dvou známek. A zde je přídavné označení třetí typ, druhý typ a řádkové zubkování 13 a 3 čtvrtě a další část spojené typy. Pokud se ale podíváme na tuto část celistvosti, tak zde v tomto prostoru vidíme jasně úpravy, kdy je vidět, že ten dopis byl jakoby buď gumován nebo odstraňována nějaká část jakoby žiletkou. Je to vidět v této části, můžeme si to ještě tedy ukázat v detailu. Já teď překliknu na detail. Tak a teď pokud se podíváme, tak tady, jak jsem již mluvil, vidíme ty znalecké značky krásek, ale zde v tomto prostoru vidíme tu úpravu buď tím gumováním, nebo řekněme třeba i tou žiletkou a ta úprava prochází až do této části. Což je tedy trochu zajímavé, že v jiné části této obálky nic takového se nevyskytuje. A pokud se tedy podíváme na to, co mě asi zaujalo na první pohled jako největší zajímavost nebo zvláštnost, je to, že pokud se podíváme na toto razítko, čili jak jsme si již řekli, pošta Liberec 3, Reichenberg 3, je tedy v pořádku, má označení 5C, v horním mezikruží má tedy ČSP, potud tedy vše v pořádku, ale podíváme-li se na tento detail zde, tak tady vlastně vidíme, že zatímco tady přes tuto známku a de facto část obálky, ta kružnice je rovnoměrná, tady najednou u této známky je vidět malý posun dolů do spodní části, kde tedy pokračuje dále. Čili to mě zde zaujalo jako poměrně zajímavý, markantní znak a proto jsem se na ty známky podíval podrobněji. A čili tohle to je ten první znak v tom detailu. A pokud se podíváme na spojení těchto dvou známek, na to zoubkování zde, tak tady jasně vidíme, že ty známky byly buď přeložené, anebo byly dány k sobě. Je to vidět, bohužel v detailu by to lépe bylo vidět pod mikroskopickým zvětšením, ale tuto celistvost k dispozici nemáme, čili můžeme zde pracovat pouze s tímto obrázkem, ale domnívám se, že při zvětšení i v tomto rozlišení je toto vidět, že tady je takhle nepatrné stopy buď po přeložení, anebo po spojení těchto dvou známek k sobě. Čili z tohoto hlediska bych tuto celistvost hodnotil jako problematickou a nespoléhal bych se pouze na znalecké značky krásek, ale zde bych tedy vyžadoval podrobnější prohlídku nějakým současným znalcem a případně udělání i fotoatestů. Všimněte si, že vlastně i pokud se podíváme na ty značky krásek, tak obě jsou velmi nezřetelné a zase jakoby prošly nějakým tím gumováním nebo nějakým tím odstraňováním nějaké vrstvy toho dopisu. Čili u celistvosti, kde je, pokud si ještě teda jednou zmenšíme na tu skutečnou velikost, u celistvosti, kde tedy nevíme, má-li příchozí expresní razítko, vidíme zde drobný odskok toho razítka mezi těmi známkami v této části. Vidíme zde jakési gumování a vidíme zde i jakési přeložení, případně spojení těchto dvou známek. Tak zde bych tedy vyžadoval spíše aktuálního znalce a aktuální znalecký posudek.
Ostatně vyvolávací cena této celistvosti je, jak jsme si řekli, 32 tisíc korun. Tolik tedy k této celistvosti a nyní se přesuneme k druhému materiálu z první republiky a to je, pokud si tedy přečteme, měla by to být položka číslo 448 a mělo by se jednat o známku doplatní 1928, poštovní formulář, poštovní průkazka, poštovního posla s fotkou plus úřední razítko plus známka doplatní 5 korun a razítko pošty Česká Třebová z roku 1938 plus identifikační text. Výjimečně zachovalé, tolik tedy popis této položky, její vyvolávací cena je 3000 korun a nyní se na tuto položku podíváme v detailu. Tak to tedy vypadá poštovní průkazka číslo 1, vystavená nebo vydaná poštovním úřadem Česká Třebová 2 dne 5. března 1938. Zde tedy podpis přednosti poštovního úřadu, úřední razítko pošty Česká Třebová 2. A zde vidíme, že tato poštovní průkazka byla platná na 3 roky, čili od 5. března 1938 do 4. března roku 1941. Zde tedy vidíme podpis majitelů vlastní rukou, čili pan Josef Jelínek se zde podepsal. A zde tedy vidíme vylepenou doplatní 5-korunovou známku, což byl tarif za vystavení této poštovní průkazky. Zde tedy vidíme ještě jednou to služební úřední razítko pošty Česká Třebová 2 a zde fotografii de facto majitele poštovní průkazky. Pokud se ale podíváme v detailu na tento materiál, tak zjistíme, že původní materiál poštovní průkazka byl samozřejmě naprosto v pořádku, akorát předtím, než tuto průkazku někdo likvidoval nebo vyhazoval, tak odstranil původní fotografii majitele. To je patrné z toho, že zde vidíte, že razítko Česká Třebová neprochází přes vlastně fotografii a totéž i toto úřední razítko opět neprochází přes fotografii. Čili někdo k tomuto materiálu bezesporu velmi zajímavému přišel a snažil se ho zhodnotit tím, že tento prázdný prostor po odstraněné fotografii vyplnil nějakou dobovou fotografii, řekněme z 30. let, kde tedy tomu dal jakoby tu nálepku toho velice kvalitního a skutečně ojedinělého materiálu. Pokud se tedy ještě jednou podíváme, na tomto materiálu v momentě jeho vystavení musela být vylepena fotografie, následně poštovní úřad vylepil poštovní známku hodnoty 5 korun, tu znehodnotil většinou tak, že horní část toho denního razítka zasahovala do fotografie a ještě jednou fotografie musela být jakoby oražena tímto služebním razítkem toho poštovního úřadu, který tuto poštovní průkazku vystavoval. Zde tedy vidíme i stopy po odlepení té původní fotografie, že tedy toto služební razítko nejde vlastně do tohoto prostoru a zde tedy byla jaksi nahrazena ta chybějící fotografie jakousi dobovou fotografií někoho jiného. Domnívám se, že možná by takový materiál měl smysl i s tou odstraněnou fotografií, ovšem tímto způsobem došlo k totálnímu znehodnocení tohoto materiálu a zde bych tedy tu vyvolávací cenu 3000 korun a prezentovaný materiál jako de facto svým způsobem, pokud se k tomu vrátím, jakoby výjimečně zachovalé poštovní průkazka, fotka poštovního posla, úřední razítko a tak dále. Zde bych tedy k těmto údajům přistupoval s výhradou.
Tolik tedy představení druhého poštovního materiálu, který si tedy ještě jednou můžeme takto na obrazovce ukázat. A to byly dva materiály, ke kterým jsem chtěl dát nějaký komentář a budu se těšit u příštího setkání nad nějakými dalšími aukčními materiály u jiných aukcí. Děkuji za pozornost.